Dámy a pánové, ještě jednou vám přeju dobré dopoledne z Prahy. Vítám vás na dnešním webináři na téma archivy časopisu Taylor & Francis. Já se jmenuji Filip Vojtášek a jsem ten, který vám poslal pozvánku na dnešní akci. A jsem ze společnosti Albertina Ikone Praha, která vydavatelství Taylor & Francis zastupuje v České republice a naši kolegové ze společnosti Albertina Ikone Bratislava pak zastupují Taylor & Francis na Slovensku. Je mou milou povinností vám představit paní Evu Blake z Taylor & Francis, která webinář povede, a to netradičně v češtině. Eva totiž pochází z České republiky, ale 20 let žije a pracuje ve Velké Británii. Než předám Evě slovo, dovolím si připomenout, že se na nás můžete následně obrátit, ideálně na můj e-mail, z kterého vám byla ta pozvánka doručena, a pokud byste měli zájem o záznam tohoto webináře. Já budu sledovat během toho, co Eva bude povídat, budu sledovat okénko chatu a Evě případně předávat dotazy nebo vzkazy. Tak to je z mé strany asi všechno. Děkuji vám a Evo, můžeš prosím začít. Dobrý den, takže slyšíme se? Ano, ano. Ano, krásně. A vidíte taky teda presentation? Ano, ano. Takže dobrý den, vítejte na dnešním webináři o archivech Taylor & Francis odborných časopisů. Já jsem Eva Blake a pracuji pro TNF jako Area Sales Executive. A dnes vám TNF archivy představím podrobněji, řekneme si o něco o jejich struktuře, možnostech a nabídkách pro tento rok a potom bude také prostor pro vaše dotazy. Omlouvám se předem za češtinu, možná, že to bude trošku, někdy nebudu vědět ty technické termíny a proto požádám Filipa nebo Andreju, aby mi pomohli. No, určitě. Ještě vteřinku, Evo, jenom taková technická poznámka. Já bych poprosil všechny účastníky, aby si dali mute na liště v okénku Teamsu. Děkuju. Takže Taylor & Francis digitalizoval více než 200 let akademického výzkumu v našich časopisech, aby umožnil online přístup k tomuto důležitému obsahu. Z více než 15 tituly v našich archivech nabízíme flexibilní možnosti pro instituce, aby mohly využít historický obsah specifický pro jejich vědní obory a uživatele. Tyto historické objevy stále ovlivňují moderní výzkum, zejména v tzv. SSH neboli Social Science and Humanities oborech, přičemž články v našich archivech dosáhly za posledních 5 let více než 1 300 000 citací. Archivy časopisu TNF doplní současný obsah akademických knihoven a umožňují studovat výsledky výzkumů napříč 31 obory za posledních 200 let. Mezi autory archivních článků patří i 65 nositelů Nobelovy ceny, kteří přispěli z více než 450 články. Od roku 1980 ovlivnil obsah z našich archivů více než 11 000 dokumentů vládní politiky a více než 27 000 patentů. V posledních 5 letech je obsah archivů zmiňován také v sociálních médiích, na Twitteru více než 13 800krát, na Facebooku více než 1100krát a zmíněno ve zpravodajskými kanály více než 1700krát. A zde vidíte jména některých nositelů Nobelovy ceny. Jejich články z různých vědních oborů jsou publikovány v našich archivech. V oblasti ekonomie jsou to například Theodore Schultz, William Vickery, Christopher Sims a z oblasti chemie například Martin Kaplas. V oblasti medicíny je to Joan O'Keefe, Barry Marshall nebo Jeffrey Hall. Evo, pardon, Evo. Pardon, moc se omlouvám, neběží ta prezentace, vidíme pořád neběží. Titulní stránky. Jo. Aha, tak to se omlouvám, já to zkusím znovu.
Já se omlouvám. Pardon. Tak už to vypadá dobře, vidíme prezentaci. No, ale... A teď je... Další stránka. Prima, bezva. Takže jsme mluvili tady o těch... to jsou jména některých nositelů Nobelovy ceny, jak už jsem zmínila. Archivy časopisů jsou rozděleny do dvou skupin podle data vydání. Classic Archives nabízejí přístup k obsahu TNF časopisů od prvního roku vydání do roku 96. Modern Archives nabízejí přístup k obsahu od roku 97 do roku 2006, takže časové rozpětí je 10 let. Oba umožňují zakoupení trvalých přístupových práv a Classic Archives také roční předplatné neboli annual subscriptions. Tohle je příklad archivu časopisu Accounting Education, jako uvidíte na naší TFO platformě. Classic Archive od prvního vydání do roku 96 a Modern Archive od roku 97 do roku 2006. Ale jestliže máte například už některé časopisy with current content, to znamená současný obsah, uvidíte váš obsah jenom do roku 97. Po zakoupení archivu potom uvidíte až od volume 1, jak vidíte nalevo, od roku 92. Toto jsou časopisy s nejvíce citovanými archivy. Nejvíce citací přes 127 tisíc má Philosophical Magazine, který je také náš nejstarší časopis, který začal vycházet v roce 1798. A potom je to Journal of the American Statistical Association, který má přes 80 tisíc citací. Další je Journal of Natural History, přes 66 tisíc citací. Dále potom Technometrics, přes 20 tisíc citací a také Molecular Physics, který má přes 19 tisíc citací. Toto jsou nejvíce citované archivy našich časopisů v České republice za posledních 10 let. V Classic Archives a kolekcích prvních pět jsou to Journal of Natural History, Journal of the American Statistical Association, potom Philosophical Magazine, Mycologia, Molecular Physics. Nejvíce citované Modern Archives v kolekci České republice jsou Mycologia, Molecular Physics, International Journal of Remote Sensing, Ferroelectrics, Food Additives and Contaminants Part A. A toto jsou nejvíce citované archivy ve Slovenské republice. V případě Classic Archives jsou to Journal of the American Statistical Association, Molecular Physics, Philosophical Magazine, Journal of Natural History and Mycologia. Nejvíce citovanými časopisy z Modern Archives jsou Free Radical Research, Molecular Physics, International Journal of Remote Sensing, Mycologia and Journal of Vertebrate Paleontology. Vidíme tedy, že citace v obou zemích jsou v souladu se světovými trendy. TNF archivy jsou rozděleny do skupin podle vědních oborů. Momentálně jich máme 31. Každý časopis je vždy zařazen do jedné kolekce. Education archiv jsme rozdělili do 4 menších podskupin, abychom umožnili větší specifikace pro naše zákazníky. Také Arts and Humanities byl rozdělen do dalších 2 podskupin, takže umožňují větší výběr a menší skupiny titulů. Také menší cenu. Naší největší kolekcí je Education Classic Archive. Obsahuje 169 titulů s více než 194 tisíci články. Všechny archivní kolekce zahrnují více než 1500 titulů s více než 1,8 milionu tisíci články. To znamená, že z našeho portfolia časopisu, který má 2200 titulů, vám můžeme nabídnout archiv o 2/3 z nich. Loni přibyly 2 nové kolekce z kategorie Classic Archive a ta i Sports, Science and Medicine a také Expert Opinions, což je kolekce specializovaná na farmaceutický výzkum. S měnícími se trhy jsme představili nové možnosti nabídce našich online archivů. Nyní vám můžeme nabídnout maximální flexibilitu tím, že poskytujeme možnost vytvořit si vlastní archivní kolekci na míru, neboli Bespoke Archive. Jestliže se podíváte na naší website, tak tam také najdete pod jménem Custom Archive. To znamená, že vlastně je to
znamená, že nemusíte kupovat celou archivní kolekci podle vědního oboru, ale můžete si vybrat libovolné tituly a kombinovat mezi různými obory podle potřeby. Další možnost je také zakoupení archivu pouze pro jeden titul z archivních kolekcí. A to může být obsah od prvního vydání do roku 96, jak už jsme si řekli, Classic Archive, anebo od roku 97 do roku 2006, což je Modern Archive. A jak už jsem uvedla, nebo také kombinovat oba dva a získáte trvalá přístupová práva. Jak vybrat archivní sbírky a tituly pro archivy na míru? Jestliže již máte roční předplatné pro některé naše tituly, máte přístup k obsahu od roku 1997 do roku 2022. Tento obsah můžete doplnit o archiv, který začíná prvním rokem vydání časopisu do roku 1996, což je ten Classic Archive. Tím získáte kompletní obsah a navíc si zajistíte trvalá přístupová práva pro tento archivní obsah. Jestliže máte zájem o celé kolekce, pak je možné se podívat na statistiky využití stávajícího obsahu podle vědních oborů, anebo je možné prostě vybrat jednotlivé tituly podle zájmu vašich studentů, akademiků. A jak už jsem zmínila, pro archivy získáte trvalá přístupová práva. Každý rok vytváříme nové archivní kolekce podle vědních oborů a proto se může vyskytnout několik nových titulů v jakékoliv dané kolekci. Jestliže máte již existující klasik a modern archivní kolekce, které jste u nás zakoupili v minulých letech, potom je možné je doplnit o tituly, které byly přidány od roku zakoupení až do současnosti. Například máte-li archiv z roku 2015, můžete ji doplnit o nové přidané časopisy od roku 2015 do roku 2022 a budete mít kompletní sbírku. Jak jsou archivy důležité pro vás? Archivní záznamy doplňují současný výzkum, protože poskytují znalosti, na kterých mohou vědci v průběhu času stavět. Starší výzkum může být přehodnocen a vědci mohou interpretovat informace odlišně. Obsah archivu umožňuje diskuzi a kritiku těchto raných dokumentů s potenciálem ovlivnit současný výzkum. Archivy poskytují transparentnost zjištění v průběhu času a dává vědcům jedinečnou příležitost odhalit raný výzkum, sledovat vývoj. Rané záznamy zajišťují kontinuitu výzkumu, uchovávají historicky významné informace a zajišťují akademické znalosti pro budoucí generace. Jaký přínos budou mít archivy pro vás? Vaši uživatelé budou informováni i historicky důležitém výzkumu. Doplníte současný obsah až k prvnímu vydání TNF časopisu, ke kterým již máte přístup. Všechny budou dostupné na jednom místě, kdykoliv, odkudkoliv a okamžitě. Získáte trvalá přístupová práva k archivním článkům. A zde pro zajímavost uvádím příklady citátů vědců, které jsme kontaktovali, abychom zjistili, jak jsou pro ně důležité archivní texty. Tak například Nicholas Wilson řekl, že vývoj sociologie je postaven na širokých základech. Bez přístupu ke starší literatuře bych nebyl schopen provádět svůj výzkum vůbec. Damon Mail řekl, sledují poznámky pod čarou zpět původnímu dílu a často zjišťují, že věci jsou viděny různýma očima v průběhu času, takže význam se mění. Letos také jsme představili různé speciální nabídky pro naše zákazníky. Pro tento rok je to tedy první nabídka je žádné roční poplatky pro archivní kolekce. Jestliže už jste naším zákazníkem a máte přístup k online časopisům, a to se týká i vás, kteří předplácíte jednotlivé časopisy. Další nabídka pro tento rok při zakoupení dvou archivních sbírek získáte tu levnější za poloviční cenu. A poslední nabídkou je možnost ročního předplatného, takže celková cena archivní sbírky je rozdělena buď na 3 nebo 4 roky podle vaší volby. Každý rok potom předplatíte tuto částku a je zde možnost ukončení po každém roce. Po zaplacení všech 3 nebo 4 let pak získáte trvalá přístupová práva k této sbírce neboli kolekci. Uvedu příklad, je-li cena kolekce 24 000 euro, vy se rozhodnete pro 3leté předplatné, potom každý rok bude cena 8 000 euro a trvalá přístupová práva získáte na konci těchto 3 let. Když se rozhodnete pro 4 roky, potom je roční cena 6 000 euro a trvalá přístupová práva získáte po 4 letech. Máte možnost ukončit předplatné po každém roce, ale nezískáte tak trvalá přístupová práva, ta jsou získána po finální platbě dohodnutého termínu.
A to je, děkuji vám za pozornost a teď máme čas na vaše dotazy. A nevím, jestli se mám k něčemu třeba vrátit, co jsem přeskočila na začátku. Takže jestli máte někdo nějaké dotazy, můžete se ptát. Díky, Evo, já samozřejmě dám přednost účastníkům, tak teď máte možnost se zeptat, případně něco doplnit, nebo se vrátit k něčemu, co třeba nebylo úplně srozumitelné. Já možná vrátím tady k tomu začátku. Ano, ano, to je možná dobře. Možná ten následující obrázek. Tak, tak. Tak pokud není spontánně žádný dotaz, já mám, jestli dovolíte, jednu poznámku a jeden dotaz. Co se týče těch archivních částí časopisu Theodore Francis, tak ten seznam je k dispozici na webové stránce, nebo ho případně můžeme komukoli z vás poslat, pokud byste měli zájem. To je jedna věc a vrátil bych se k tomu, co Eva říkala, tak to je spíš dotaz na ní. To předplatné na 3 nebo 4 roky, a to sice na základě volby každého zákazníka, jestli tomu dobře rozumím, to se týká Classic Archives, je to tak? To se týká, ano, Classic Archives sbírek, které už jsou vlastně předtvořené. Není to možné udělat například na jeden titul nebo Bespoke Archive, takže je to jenom pro tady ty sbírky, které už jsou vlastně hotové, dokončené. Ano. Jo, jo, jo. A ještě mám jeden dotaz k tomu doplňující, jestli mohu. Zmínila si také to, že samozřejmě může se stát, že instituce koupí nebo koupila ten Classic Archives například v roce 2015 a mezi tím se objevily nové časopisy. A v případě toho předplatného na 3 nebo 4 roky, co se stane, když se do té ta kolekce během tohodle období rozroste? Automaticky se ten titul přidá, anebo je třeba počítat s tím, že si musí doplnit následně až? Takže jestliže už máte zakoupené titul, například sbírky v roce 2015, potom každý rok se přidávají nové, které se musí dokoupit. Nejsou to vlastně automaticky přidávány do těchto sbírek. Pardon. Já jsem to myslel jinak. Možná teď jsme se asi nerozuměli. Pokud se někdo rozhodne v roce 2022 předplatit na 3 nebo 4 roky Classic Archives, jakémkoliv oboru nás napadne, a v roce 2024, to znamená ještě během toho období, se objeví nové tituly spadající do té archivní kolekce, tak se tam přidají, anebo nepřidají? Ano, tak se přidají. Jo, přidají. Čili je to jako předplatné. Ano, je to předplatné a každý rok potom získáte ty další tituly, které jsou tam automaticky. Takže v roce 2026 potom budete mít kompletní sbírku z roku 2026. Dobře, tak jo. Děkuju. Ladislav Sršek, Albertina, děkuji, Bratislava. A jeden dotaz k té cenové politice. Current subscribers, sa myslia aj čisto printoví predplatitelia aktuální, alebo musia mať predplatené niečo online? Když máte jenom print, myslíte? Tak. Nebo print and online? Jenom print? Jenom print, čistý print. Tak to nevím, to budu muset zjistit. Ale můžu se zeptat, jestli máte jenom print, tak by to mohlo fungovat, ale nevím, nejsem si jistá, já to zjistím do vás. OK. Dávám vědět. Tenhle dotaz potom můžeme zodpovědět, nebo odpověď poslat společně s odkazem na ten záznam. Se můžeme tohle domluvit. Díky. Jsou tam nějaké dotazy třeba v Messenger nebo? Ne, já jsem kontroloval chat a pardon, je tady jeden dotaz. Jo. Omlouvám se, nefunkční mikrofon. Časopisy, které máme předplacené během doby, přišly do Open Access, například od roku 2019, dostáváme zpětně i archiv. A to je jenom komentář od paní Georgaly. Takže vlastně bez dotazů. Takže děkuju.
Tak já nevím, jestli teda to ukončíme tady a můžete mi vlastně poslat e-mail nebo Filipovi a já bych potom zodpověděla dotazy písemně a také bych vám třeba potom poslala i některé linky, abyste se mohli podívat v klidu na naše nabídky a na ty archivy online. A potom ještě Filip možná taky s vámi bude v kontaktu jako follow. Ano, já jsem tohle jsem chtěl zrovna říct, že pokud jde o Českou republiku, tak kontaktní osobou budu já, pokud jde o Slovensko, tak to bude kolegyně Lucie Poledníková, napsala i do chatu svoji e-mailovou adresu, tak se prosím můžete obrátit na ní, platí to, co zaznělo na začátku, to znamená, ten záznam vám pošleme, samozřejmě pošleme ho i těm, kteří se mi ozvali, že se zúčastnit dneska nemohou. A k tomu můžeme případně přidat další informace, například ten seznam archivních časopisů a eventuálně to shrnutí nabídky týkající se roku 2022, zejména v souvislosti s tím nehrazeným administrativním ročním poplatkem. Tak ještě jednou se vás zeptám, zda máte nějaký dotaz či doplnění. V chatu nic nevidím. Pokud ne, tak vám za nás poděkuju i za Evu. Samozřejmě poděkuju za pozornost. Jsme rádi, že jste se zúčastnili, že jste tímhle projevili zájem o tenhle ten typ produktu. A zůstáváme nadále v kontaktu a můžete se samozřejmě v téhle věci obracet buď na mě nebo na paní Poledníkovou z naší slovenské pobočky. Takže přeji vám hezký zbytek dne a někdy brzy zase spíš na viděnou než na slyšenou. Děkuji všem. Děkujeme. Za účast. Děkujem. Naschledanou. Děkujeme. Dovidění. Díky a pěkný den. Taky děkujeme. Hezký den. Naschledanou. Видение.